dneska si dáme několik sérií naší, víte, co myslím, stavění našího světa, plochýho. Takže začneme barákem. Ty si dělej, kde chceš, já si udělám taky, kde chceš. Takže... Kde chceš? Ale musíme na ně vidět. Tady. Já si radši okolo toho udělám nějakou pro zahrádku a lávu okolo toho. Jo. Co děláš? Dům. Tak velký. Jo. Já budu mít o hodně menší. 1 patro bude můj pokoj. Já se zase udělám 3 patra. 3? Mně záleží, jak mi to vyjde. Tak. A reálně, víte, co mě nejvíc zaujalo? Můj brácha čas postižený. To říká ta pravá. Hlavně ty rvačky jeho, že? S tím tvým majertínkem. Já mu dám hajkika je dole. Pusinky. Koukej na můj. Jožo Maria. Co to je? Co asi dům? Nikdy jsi neviděla dům? Viděla, na rozdíl od tebe. Já budu dělat panelák pro jednoho člověka. No, takže můžem. Takže... Koukejte na tvého budovu a na moji. Nemáš budovu pro gejoušky. Já mám budovu. Já dělám Sigma budovu. Pro dospělé a já pro děti. Pro geje. Děláš to... Ty děláš pro dospělé a pro děti. Tečka. Toto je panelák. Normální panelák, ve kterém bude žít jeden člověk. Fakt. Já. Aha. To moc nedává smysl. Ty vado, to je hrozné, jak to je velké. To mi moc nedává smysl. 4 bloky. 1, 4, 5. Já si dělám okolo toho ještě zahrádku. Ty prostě Pepa. Tak asi 300 bloků a já. Štěstí, že máme ten kreativ. Ale my potom to budeme hodnotit. Na konci série. Ne, tak to neberu. Ne na konci. Na konci série. Víš se, to těch dílů je třeba 10, 20. To není jedno video. Takže lidi, počkejte. Takže můžeme zpátky. Takže 2, 3, 4, 1, 3, 4, 5. Takže tak třeba tyto 3 série uděláme. 3. Takže každá série bude hodina dlouhá. Ano. Ne. Uděláme jich 10. Tak jo. Uděláme to ten svět úplně obří. Třeba dáme sem skluzavky, hřiště. A jo, my můžeme dělat tak hřiště, že? Ale až děláme barák. To může být dobrý udělat. Já dělám pořád patra. Ale 4. 1, 2, 3, 4, 5. Co už hraješ? Jo.
Takže... Lidi, my jsme v tom, já jsem v tomto nulách, jo, takže kdybyste ohodnotili 0 s nulou, tak se ani nedivím. Ty vado. To bude trvat hodně dlouho. Já dělám teprve patra. Jenom u mě 1 patro. Počkej, 1, 2, 3. Tak 6 pater budu mít. 6? Jo, to je celkem málo. 6. Jo. Ne, je to příšerně hodně. 3, 4, 5, ne. 1, 2, 3, 4, 5. Kdo si myslí, že Já... bráchovi hrabe, tak ať dále like out there. Jo, jako... Takže jedem. 6 mi... série asi bude 10 000. To musí mít teprve tolik zhlédnutí. Protože mám bráchovi fakt hrabe. Takže mám... Jo, takže kdybyste se divili... Takže ona je jebnutá. Mě hrabe občas mu pořád. 3, 4, 5. Počkat, jo, půl tak. I počkejte. Já si to udělám. Kolik máš těch pater? Hodně. Já si to trochu ulehčím. 1, 2, 3, 4, 5. Noční vidím, ne? What? Jak to děláš? Rychle. To ulehčuješ. Čím? Ulíváš. No. A teďka už to je rychle. Já jsem si dal spídku a neviditelnost. Víš, co je to spídka? Jo. Co? To je prostřed. Spídka, ten potion, co tě mega zrychlí. Teďka mi to půjde o hodně rychleji. Jo, o hodně pomalejš. Lidi, dejte like, aby se mi to bavilo. Jo, to je speed 2. Takže, jedem. To tady bude 0 lajků. Yeah. Já už dělám. Já už mám všechny patra hotové. Teďka já si někde vyznačím dveře. Nějak ve prostřed, to je asi tady. Jinak nevím. Lidi, nic ceného budovu na mojí. Ale napište nám rozdíl. Jak se mají na to kouknout, když já se na to neotáčím, chytrolíne. Z čeho udělám s tím? Já už vím z čeho. Na konci, jak si to budeme obsidioš. Zkuste najít rozdíl, co tam máme. A napište to do komentáře. První rozdíl je velikost. Ale neříkej mi to. Ančo, moje jedno patro je jako celý tvůj dům. Jedno patro. Jako celý tvůj dům. My tam máme trošku... Škoda, že nám nefungují takový ty sekerky. Já už jsem to zkoušel, ale ono to nefunguje. To je blbý, musíme to takto ručně vstavět. Škoda. Já bych mi to neřekl. No tak ulívala, já bych všechno dělala podle toho příkazu. Ale ono to není zase tak lehký. Komu? Já už jsem přišla na další trik. Ještě do toho budu běhat a nechodit. Počkat. Vypadá hrozně. Počkej. Já mám jenom 2 stěny. Tady vypadají postiženě. Však ty seš. Já budu radši stichá. A teďka. Lidi, napište do komentáře, co jsem chtěla říct. Takže... Boom. A ještě jednou.
A kdo to vyhraje, tak dostává od nás like odběr. Ale jak, když jim ho nedáš? Oh! Já jim ho dám, já nejsem švidlářka, víš. Asi první udělám stěny a potom budu dělat okna. Ty vado. Já to budu dělat masivně dlouho. My to třeba budeme dělat 2 hodiny. My to třeba ještě budeme dodělávat ještě, jak skončí toto video. Ne. Nebudeme. Víš proč? Jenom na videa to budeme dělat. Uběhlo 10 minut a já nemám nic. A máme jenom stěnu. Teda co? Nemáme skoro 1 stěnu. Máme jenom skoro 3 stěny. My to třeba lidi budeme dělat 2 hodiny. Ty vodu. Bum. Lidi, držte nám palce, ať to doděláme konečně. Ty vodu, já jsem tak rychle, že mi to nestíhá ani stavět. Takže 3, 2, 1, teď. Ještě jedna celá stěna. Doprčic. Ale ono se to nezdá, ale no to je těžký. Mega. To. Vemte si tu jeho stavebnice a moji. Nemám třeba oproti jeho mega malou. Já mám jenom to, jedna moje stěna je jako celý tvůj barák. To ne, ale máme to výškou jako podobné. Ale Podobné výškou. než tak moc. Ančo, kdybys to kam do mého baráku by se vešlo milion tvých baráků. Jakože třeba v jeho baráku by se vešlo třeba jenom Oh. lidí. 15. V jednom patře. Jeden blok, jeden člověk, tak 800 lidí. Počkat. Zas ne, já bych tam dal tak třeba, nevím, 100 lidí tam. Jednou. V celým panáku 100 lidí. Takže typněte si. Ne, tak milion. Vem si, že jeden člověk je jeden blok, jakože jeden, kam se vleze. A těch bloků je tam milion. Tak si to teďka vem. Komu? Teďka si vem, Že jsi gay. Ho. že v patře jsou 15 lidí. V jednom patře. Tak. Bum. Lidi, typněte si vy. My to na konci spočítáme a řekneme. Oh. Komu? Já to jenom 3 hodiny budu těžit. Nebo počkejte, dáme na chvilku survival. Nebo se srdíčkama. Aby jsem to vytěžil 6krát rychleji. Lopata. Netherite. Enchanting. Tady. Účinnost. 6. Ale dneska je první advent. A moje sestra už má celý adventní kalendář snězen. Ale to je prvního. To je úplně wow. Já vím. Takže. Moje sestra je teda baš. To je. Já vím. A my máme Ty vado, to je společnou sestru. Počkejte. 40. Lidi, už můžem, takže lektvar svížnosti, rozběh,
3, no. To je 3krát rychlejší než v tom kreativu. Vidíte, o kolik to je rychlejší? Já zkusím skočit. No, pana. Au. Zkus mého. Ne, díky. Vidíte? Ty máš maličký baráček, já mám... No, vidíte, já jsem se zasekla. Ty máš maličký baráček, já mám obří vilu. Otevři. Ty se zasekla sama sebe. Dělaj si srandu. Jsem myslela, že chcípnu. Já jednou kliknu a mám 2 bloky vytěžené. Voda, potřebuju tu lopatku. Pepe, nedělej. Co? Že nechci mít srdíčka. Ale já to potřebuju teďka. Pako. Pako. Počkej, nemůžu. Slyšíš? Jo, Pako. co je? Dělej. Ne, Proč? až to vytěžím. Tak já se odpojím. Nemůžeš, Co? nemůžeš. Proč? Lidi, můžem, takže... Už mám půlku, takže se nemusíš strachovat. Už mám víc jak půlku. To budu čekat 2 hodiny. Ne, Jo. už mám jen trochu. Touhle lopatou to jde jako po másle. Nemusíš se bát. Už tak 50 bloků. 50. Může. Takže může. Wow. Bum. Už poslední trošička. A bude to. Mám 37. Takže už to máme. Dám si všechny bordel pryč. Takže... Nechci dívat do mého inventáře. Lávu. Láva. Kde je láva? Nikde. Proč jsi tak toxická? Já? Já nejsem toxická, já jsem aspoň hodná. A je listí góly. Ty jsi hodně toxická. A ty ještě více toxická. A víš, co to znamená? Ne, díky. Ne? No tak proč to říkáš? Protože to taky. Já vím, co to... Já mi dám točky. Já vím, co to znamená. Slyšíte? Ona říká, že je 0. Já myslím, jak je známo, mě svítí zuby, ano. Nech to. Já dělám točky. Já dnesky máme točky. Vážně to nech. Nemá klient 0. Já jdu si dát to, světlo, lidi, aby se u mě... Ta podlaha bude rychle. Mobové. To je jasný. Já nechci mít tady moby. Mě už se můj panelák začíná rýsovat. Nevím, jak tobě. No. Mám ti tam udělat pokoj? Ne, Proč? to ani nevíš kde. Ale v mém baráku. Jo. Chceš?
Ale bude na záchodě. Bude. Budeš tam mít jenom záchod a postel. Ještě celý pokaděný. Lidi, to v příštím díle to uděláme na Hanču prank, že jí pokadíme celý záchod. Pane. Chcete ten prank? Jo nebo ne? Jestli jo, tak dejte 10 liků. A 1 odběr. Jo? A pokadím jí celý záchod. Tak klikejte. Jo, klikejte. A potom se něco špatného s Pepou stane. To, že jí dám pěstí, Anši. Takže radši být váma bych to nedělala. Ona říká, že vás miluje a chcete, abyste ty lajky dávali. Když tak vidět, že byste si říkali, proč jsem tak zlá. Boy Mám gay. hodně důvodů. Já mám taky hodně důvodů, proč tě chci. Protože jsi totální blbec. Akorát, že vůbec. Akorát, že ano. To se nerýmovalo, to moje jo. Ne, u mě je to má do prkínka. Prkínka. Mě budou dole mobové. Můžu to zařídit. Chceš? Ne, díky. Takže můžeme zatím stavět barák. Já zatím stavím přízemí. A já zatím nestavím nic. Já dělám čtečky. Ale nech toho, Hrdečky. nebo ti dám ban. Upsík. Chceš ban? Ne, díky. Takže ty vole, ještě miliardy bloků musím udělat. Hej, to mám říkat já. No. Lidi, mám to říkat já nebo ona? Jasně, že já. Napište Já dělám celou dobu spodní. 10 minut. Spodní, víš, co myslím. patro. 20 minut dělám spodní patro a já dělám pořád podlahu. Představ si to. Jo, ty jsi taky totiž kopal. Já jsem nekopala. Já budu mít na zemi hlínu, protože ta lidi může i poklidit. No tak počkej, já ti tam vemu psa a oni čuraj na hlínu a kakaj Ne, a on se ti tam vykadí. ne. Jo, Tam budou psy zakázány. mně to bude jedno, já ti ho tam Nebo tě dám. sama vyhodím. Já je tam... Tam ještě dám. Takže bum. A moji pejsci nebudou kakat. Oni jsou slušně vychovaní. Jako já. O 5 minut později celý pokoj pokaděný. My máme psa. Hm. A víš, co já mám? Já mám obří bicepsy. A já mám tricepsy. Ty nemáš nic. Jo, ale my se tam každý den hádáme. To u nás není nic takového zvláštního. Vypane, nech toho. Co dělám? Já jdu nahoru. A nebo se odpojím. Trochu jsem si potřeboval ulevit. Já se odpojím do 10, Proč? pokud mi to neodendáš. Máš to, je tam to trochu. 10. Už se těším, vidíš? Ale jestli tím zničím nějaký blok, no tak to si opravíš sama. Vypane. Co jsem udělal?
Ne. No tak to já bych ti zničil celou střechu. Chceš to ukázat? Ne, Vidí. já jenom řvu. Chceš udělat ještě větší úlevu? Ne, Tak toho nech. nebo budu ještě zlejší. Nemůžeš. V světě zdejší. Nemůžeš, počkejte. Neprankuju. A ty buď Lidi, můžeme. a neprankuj mě. Až po tobě. Já tě prankuju? Jo, A jak, no? tím, že jsi tak zlá. Lidi, že je zlá ve videu. Dejte na to, jak se to jmenuje. Dejte like, aby se zlepšila. Já už ani neumím mluvit, jak je divná. A když dáte like, no tak bude hodná. Tak možná se zlepší. Ne, 100%. Musíte dát like. Tak. Já už skoro budu mít celou podlahu. Divadlo. Konečně. Já jsem hodná jenom občas. Proto jsi tak divná. Když mě někdo aspoň nenaštve. Proto jsi tak divná, říkám. Díky. Tak nějaké schody. Asi dám. Tady to ty. Jak ani ty schody vyjdou. Koupni se na můj barák. Ne. Proč? Proč bys mi to měl dělat? Tak. Protože jsem krásná. Au. Slyšeli jste? Zabila jsem, že? Ne. Já jsem se ani na tebe nekoukl. Tak nic neříkej. Protože jsem krásná. Akorát vůbec. Máš hnusný skin. To ty máš ještě hnusnější. Je to jedno. Takže to musím ještě spravit. Schody mám. Takže můžu zatím to vybavit. Takže udělám obrý jídelní stůl. Hej, to jsem teďka šla já. A co já s tím? Mám se ti najednou omlouvat? Ano. Ne. Lidi, napište do komentáře, jestli se Počkej. má v příštím videu Pepa omluvit nebo ne. Takže ne. Tak toho, co jsem vybral, by splynulo. Takže vemu tady to ten panel z křemene. Já tam rovnou budu mít tady školu. První patře bude škola. Ale to nesmíš. Protože to je neoprávněné. Nebo ne? Takže dodělám to ten stůl a první série bude natočena pro vás. Pokusím se to pro vás co nejrychleji vydat a sestříhat. Takže to je jenom pro vás. Jinak by jsem to vydal klidně i zítra. Takže Ček, to se vydá zítra. ne, to se vydá do 5 minut. Aha, tady. Divadlo. Dobře. Divadlo. Prčíc. Takže jedem. Feťáci. Oh my god. Ještě jednou jim tak řekni, já to budu říkat ještě hůř. Já jsem říkal, že že tady budu zaměstnávat feťáky a mi dělají drogy. Fuj! No fuj, co to mám za bráchu? Víš, ty bloky, co máš ty,
jsou ve skutečnosti drogové bloky. To jsou bloky z drog. Jo. No tak si to přečti. Takže to jsou drogové bloky. Tady se mi něco pokazilo. Takže... Nebudu mít třeba mega hezký. Já budu mít hezčí. To se možná... Lidi, tak čau. To je konec série. První.